Miloš Vavruška, 25, srpna 1924 Kutná Hora 20, dubna 2003 Praha. Byl český herec, debutoval v roce 1947 ve filmovém dramatu Předtucha v režii Otakara Vávry. Do roku 1980 hrál přibližně v 50 českých filmech a televizních inscenacích, kde většinou stvárnil role sluhů či policistů. Též hrál v četných známých filmových pohádkách jako Tři oříšky pro Popelku, kde představoval lovčího. Zemřel 4 měsíce před svými 79 narozeninami v Praze.